Moji milí, v bohoslužbě 6. neděle velikonoční čteme z Evangelia podle Jana tato slova. Slovo, které slyšíte, není moje, ale mého Otce, který mě poslal. To jsem k vám mluvil, dokud ještě zůstávám u vás. Ale přímluvce, Duch Svatý, kterého Otec pošle ve jménu mém, ten vás naučí všemu a připomene vám všecko ostatní, co jsem vám řekl já. Pokoj vám zanechávám, svůj pokoj vám dávám. Ne ten, který dává svět, já vám dávám. Ať se vaše srdce nechvěje a neděsí. Důležitou součástí naší víry je důvěra, s níž přijímáme Ježíšova slova jakožto slova Boží. Věříme, že Ježíš, jeho osoba, život a učení jsou Božím slovem k nám, slovem plným života a síly. A když se během života nás, jednotlivých křesťanů, i během dějin církve, slovům Ježíšova evangelia vzdalujeme a zpronevěřujeme, dostáváme od Boha pomocníka, advokáta, přímluvce, to vše obsahuje řecký výraz parakletos. Jeho úlohou je anamnézis, připomínání. Anamnéze není jen pomoc při slabé stárnoucí paměti, je to stále hlubší pronikání do podstaty věci. Duch Svatý je biosférou církve a základem dynamiky tradice. Tradice je opak tradicionalismu, strnulého lpění na minulosti, mechanického opakování zastaralého. Tradice, nesená pohybem ducha, je tvořivé předávání. Jak učil svatý kardinál John Henry Newman, tradice je stálá reinterpretace, tvořivý překlad svěřeného učení, aby bylo srozumitelné novým generacím a v nových podmínkách. Dějiny, stále nová znamení doby, jsou neustálou boží pedagogikou. Církev může být církví učící jen tehdy, je-li stále církví učící se, pozorně naslouchající vanutí ducha, také v událostech dějících se dějin, v soudobé kultuře a společnosti, i tam. Věnujeme-li se kultuře duchovního rozlišování, můžeme rozeznat, co duch říká církvím. K tomuto úkolu, k prorockému poslání církve, dává Bůh štědře církvi jako celku, jednotlivým křesťanům pro církev a pro svět svá charismata, dary Ducha Svatého. Mezi nimiž je na prvním místě dar moudrosti. Nejen v kázání a učení, ale i v liturgii, zejména při slavení Eucharistie, se děje silou ducha ono anamnézis, prohlubující připomínání. To čiňte na mou památku. Těmito slovy Ježíš označil slavení Eucharistie jako anamnézis, stále oživování své přítomnosti v onom centru naší bytosti, jemuž Augustín říkal paměť, memoria, a Bible mistinkové, a Blaise Pascal, srdce. Kdo Ježíše a jeho velikonoční vítězství nad smrtí ústy vyzná a v srdci uvěří, bude spasen, říká písmo. Dnešní evangelium mluví o velikém Ježíšově daru, o pokoji, o míru, který je jiný než to, jak si pokoj představuje svět. Ano, toužíme po míru ve smyslu skončení válek a násilí. Zvláště v této době. Nedočkavě se ptáme, zda se Putinova vláda už dost nachlemtala krve 100 000 nevinných lidí, zda konečně přestane syny svého národa posílat na válečná jatka, kde se z nich stává vraždící a znásilňující zvěř. Zda si uvědomí, že svým šíleným válečným dobrodružstvím a jeho ekonomickými důsledky
vrhá miliony lidí doma i na celé planetě do bídy, že zničením těžce budovaného systému mezinárodního práva se vylučuje z rodiny civilizovaných národů, zrazuje kulturní plody křesťanství a nastoluje temný chaos barbarství. Minulou neděli jsme mluvili o božím příslibu budoucnosti plné naděje. Diktátoři jako Hitler, Stalin a nyní Putin se ďábelsky snaží zvrátit boží moc nad dějinami a vracet jejich běh do zoufalé propasti barbarství, lži a násilí. Dějiny nás však učí, že každé takové zlo má sebe záhubný charakter, že dřív nebo později hanebně skončí. Kvůli Putinově plánu rozšiřovat území svého státu a křísit moc zaniklého impéria přichází nyní tisíce lidí o život, miliony lidí o domov. Zdražují se životní podmínky v mnoha zemích a cyničtí populisté budou z těchto důsledků Putinovy války vinit současné vlády, aby zneužili tragiku dneška pro svůj návrat k moci. Nervozitu, strach a hněv lidí budou zneužívat, obracet proti cizincům a uprchlíkům a proti svým politickým odpůrcům. Nejde jim o dobro země, jen o jejich prospěch. V dobách, jako je naše, krysy nejhorších lidských vlastností vylezají z děr a vždy jsou už připraveni krysaři se svými píšťalkami, aby lidmi manipulovali. Právě do této doby naléhavě potřebujeme Kristův dar pokoje. I onen toužebně očekávaný mír na zemi, nebo alespoň zmírnění škod válek, nedosáhneme jen světskými prostředky na válečném poli nebo kompromisy diplomatů. I spravedlivý mír na zemi předpokládá určitý počet těch, kteří budou mít mír v srdci. Lidí, o kterých hovoří osmero blahoslavenství v úvodu Ježíšova kázání nahoře. Blahoslavení tvůrci pokoje. Mír nenastolí ten, kdo nemá pokoj v srdci. V době, kdy se nesmíme uzavřít do sobecké izolace a kdy jsme tedy vystaveni všemu, co v nás budí hřmot válek, včetně pokušení k hněvu, nenávisti, nebo zoufalství, je životně důležité pěstovat kulturu duchovního života, posilovat imunitu vůči virům dezinformací a dodržovat pravidla základní duchovní hygieny. Před každou chvilkou modlitby si představuji ochranný rám, kterým procházíme na letišti, nebo při vstupu do rozhlasu či na některé úřady. Pokud jsme neodložili kovové předměty, na každý zapomenutý klíč, hodinky nebo mobil nás upozorní alarm. Musíme se vrátit zpět. Chci-li předstoupit před Boha, musím nejdříve odložit všechny nástroje hněvu, všechny jedovaté emoce, které ve mně zanechalo setkání se zlem, které je páchnoucí a lepkavé a šíří se pak v nás jako virus nakažlivé nemoci. Pak teprve je má modlitba nikoli v mým pokuse manipulovat Bohem, nýbrž vanutím ducha, který mne upomíná na to, co je skutečně podstatné. Pak je má modlitba nikoli v prázdným formálním rituálem, nýbrž terapií, kde mne samého proměňuje a dává sílu v duchu modlitby svatého Františka vnášet naději tam, kde je beznaděj, radost tam, kde je smutek, lásku tam, kde je nenávist, lhostejnost či sobectví, víru tam, kde jsou pověry a bigotnost. Ano, jsou chvíle, kdy se mi to nedaří a kdy alarm při průchodu kontrolním rámem stále hlásí, že někde v počívce saka nebo nepročištěném záhybu srdce zůstalo něco, co může být mně i druhým nebezpečné. Pak nezbývá, než přiznat a vyznat svou bezmoc a prosit
Přijmi mne, Pane, takového, jaký jsem, a učiň mne, prosím, takovým, jakým mne chceš mít. Jak stojí v žalmu, dokonale znáš mou duši. Má podstata ti nezůstala utajena. Zkoumej mě, Bože, a poznej mé srdce. Zkoušej mne a poznej mé smýšlení. Pohleď, zda jdu cestou špatnou a veď mě cestou správnou. Pane, učiň nás nástrojem svého pokoje. Amen. Sestry a bratři, se svatým Františkem a všemi svatými se modleme za církev, aby byla nástrojem Božího pokoje. Pane, smiluj se. Modleme se za tento zraněný svět, aby do něj zešel spravedlivý pokoj. Na Ukrajině i na všech ostatních bolavých místech tohoto světa. Pane, smiluj se. Pohledni, Pane, na neklidná, zraněná, zarmoucená srdce. Uzdrav je mocí svého pokoje a své lásky. Pane, smiluj se. A toto a vše. Vložme do modlitby, kterou nás sám Pán Ježíš naučil. Otče náš, jenž si na nebesích, posvěť se jméno Tvé. Přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.